33. celovečerní animovaný film z produkce Walta Disney, Pocahontas. Film, který má zatraceně těžký úkol, aby překonal úspěšného lvího krále. Pocahontas, americká legenda. Film líčí příhody dcery indiánského náčelníka a mladého anglického námořníka, který se vydal do nového světa za dobrodružstvím. No tak, nejeli jsme takovou dalekou cestou jen se dívat. Ujistě se, aby nás nerušili v našem poslání. A já, dobře. Když jejich světy jsou rozdílné, nikdo se k ním nesmí přibližovat. Jejich osudy je spojily. Toto je příběh americké legendy. Kdo jsi? Pocahontas. Hudbu a písničky složili autoři úspěšného animovaného filmu Aladdin. Film je plný nádherných písní, zvířecích postaviček, humoru, dobrodružství a lásky. Ona věří ve svůj sen. Zde náčelník přišel požádat o tvou ruku. Já si myslím, že můj sen mi ukázal jiný osud. Musíš sledovat svůj hlas svého srdce. Co tady děláš? Musel jsem tě znovu vidět. Je to láska, která změní celý svět. Ať dobří duchové vás vedou. Já ho miluji, otče. Největší podívaná pro děti všech věků. Pocahontas. This summer, experience the adventure. Pocahontas.